Už víš, co budeš dělat po střední? Přidej se k nám. Objevíme v tobě, co ani nevíš, že v sobě máš. Na Univerzitě obrany. Studuj na jedné ze tří fakult. Fakulta vojenských technologií, Fakulta vojenského zdravotnictví nebo Fakulta vojenského leadershipu. Sportovní zázemí, týmové prostředí, plat každý měsíc, individuální přístup, jistota zaměstnání po škole. Už víš, co chceš? Jestli myslíš, že na to máš, tak mašíruj na UNOV.